Zločin a trest. Když řešíte případ pohřešované osoby, tak je velmi důležité zjistit, kde byla naposledy viděna. Sledujte krok za krokem práci detektivů. Museli jsme zjistit co nejvíc základních informací. Kteří rozluštili případ zmizelé mladé maminky tří dětí. Holly se už delší dobu snažila Chrise opustit. On jí ale nikdy nedovolil, aby odešla. Příběh vraha. V pondělí ve 20:25 na CS Mystery.